Sportovní gymnázium Dany a Emila Zátopkových Ostrava, příspěvková organizace. Jsi sportovcem tělem i duší, ale víš, že vzdělání je důležité? Pojď studovat k nám a my propojíme obojí. Gymnázium se sportovní přípravou je určeno atletům, basketbalistům, judistům, plavcům, volejbalistům, gymnastům a cyklistům. Obor gymnázium je určen pro ostatní aktivní sportovce. Nezapomeň, že součástí přijímaček do oboru gymnázium se sportovní přípravou je talentová zkouška, která se koná už v lednu. Zajistíme ti také ubytování v domově mládeže. Sídlíme v Ostravě na ulici Volgogradská. Nabízíme obory. Gymnázium čtyřleté. Gymnázium se sportovní přípravou čtyřleté. Gymnázium osmileté. A gymnázium se sportovní přípravou osmileté. Studovali u nás třeba atleti Nikola Ogrodníková a Jaroslav Bába, cyklosourozenci Průtkovi nebo hokejista Patrik Bartošák. Sledujte veletrh středních škol Moravskoslezského kraje.